Máte tam sloveso na konci? Samozřejmě. To mě fascinuje na němčině, že když se ptáte, v kolik jede ten vlak, tak on vám to všechno popíše na konci, řekne, ale, že už odjel. Ale, no právě, ne. Ne, to mně přijde vždycky jako. Jo. Na druhém nástupišti, třetí zleva, 16:30 už odjel. Takže čekáte na slovese, jestli to vůbec má cenu ta věta předtím. Jo, ale pak musíte taky číst z výrazu toho člověka, jak vám to říká, že? No tak já se, jo, z výrazu? No jo, takhle. Ne, tak já se tak soustředím na to sloveso, že mě nic jiného nezajímá, protože si říkám, tam se teprve rozhodne. No, ale na druhou stranu mě zaujalo, že vy jste vlastně původně chtěla kreslit, nebo? Jo, to bylo dávno, no. No dávno, tak není to zas tak dávno. Aha. Ale zaujalo mě, že vlastně maminka vám doporučila, abyste šla na konzervatoř. No, ona mi to nedoporučila. Já jsem jednou, když se v 8. třídě sedělo a taky jsem seděla, naše lavice v kuchyni byla červená. A no, ona tak tady musíte mít pocit jako doma. No, skoro, jo. Já. No a ona se mě ptala, co jako chci v životě dělat. Že máme tady ty dva papíry, kam se má jakoby psát, jako to, co byste chtěl mít, být jako v příštím životě. Co byste chtěl ano. V příštím životě? Ano, v tom je tak. V té druhé půlce toho života, která... Já se radši napiju. No. To je strašný, vám se to směje, zkuste si tady někdo odpovídat. Ne, ale tak... Vy jste měli dva papíry, jo, co byste chtěli být v příštím životě. Ano, a ona řekla, že jedna holka jde na nějakou konzervatoř. Mě bylo 14, předesílám, a já jsem ve 14, to není jako teď internet a to, já jsem byla velmi takové plaché, nenápadné dítě. No a to ona, já taky. Jo, no to mu věřím, no teď jo. Za nás nebyl nejen internet, no. Za nás toho nebylo hodně jako. No. My byli jenom plachí. Takže když... Ale vám se to docela povedlo. Ne, ale my neměli ani tu přihlášku do příštího života, nic. Tak to já jsem měla rovnou dvě a měla jsem to ten večer na té červené lavici napsat. A máma mi tenkrát řekla, no, ta jde na konzervatoř. A já jsem, stejně jako jsem si v 5. třídě myslela, že vrtačka na zuby od zubaře je ta modrá, co má táta ve skříni, tak jsem si myslela, že to něco s konzervama. No, ono to... Nic, to, tak, to je logický, že jo, to je logická úvaha. No, no a já jsem napsala, že teda jako proč ne, tak jsem to tam napsala, no. Jako konzervatoř. Říkala jste si, že konzervy budou zajímavý no, případně? No, ona mi pak vysvětla, že to je jako divadlo. Ano. A já jsem nějak předtím jenom hrála v nějaký to školní tam, co se... No, ale začínala jste vlastně v Ostravě, nebo kde? Ano, v Ostravě. No, ale tak vy si jako chcete vždycky brát něco, co máte pocit, že to pro vás má smysl? Jo. Ale jste taková svěřepá, ne? Jako ale herečka. Ne, tak a vy? Já? Nevím, ale to až já budu v křesle, tak vám rád odpovím, dobře, ale dobře. Taky trošku. Ne, ale myslím si třeba. Jo, ano, máte pravdu, bylo to nefér ode mě tato otázka. Ne, nebyla, ne, ale třeba kdybych na vás chtěl jako režisér, že bychom vás hodně ostříhali nebo něco, nevadilo by vám to? Tak kdyby to byl... Jako pro roli. Ale i v civilu byste byla. Ale záleží pro jakou? Záleží pro jakou a pro co? Výbornou roli. No tak jo, to je nějaká úvaha už. Jo? Jo. Ale tak nedělal byste to pro nějaký seriál nekonečný. No pro ne, nemyslím. Ano? Ne, to nemyslím pro nekonečný seriál. Ne, to seriál. Jo, to jo. Ne, ale jestli asi třeba jo. I, protože jsou herci, kterým pak vadí tohle, že oni jak si jako taky, když oni všechny provokují moje šedivý vlasy, že jo, a prostě první, co bez nějakých... Proč? Já myslel, že to je hitovka naopak nějaká. No tak hitovka, no. Ono se to stalo, tak asi to už musí být hitovka u mě, takže ne, u mě ne, to ne, je to... jasná hitovka. Ne, že se to stalo, to já mám tuhle tu hitovku, no. Co se přihodí. Ale druhá věc je, že dneska přece mají modrý vlasy. No, tak... Jo, ale proč? Tak prostě oni se toho nějak bojí lidi. Jo. A jsou na to velmi, velmi různé reakce. No. No právě. No tak vám nebo to nevadí. Jakože s vámi není něco v pořádku. Ne, mě to nevadí. Jako mě vadí to představa, že si někdo... Nebo mě, že si prostě jednou měsíčně barvím vlasy, no, tak to je... No, to je no, pro ale mě tak strašný. To dělají všechny ženy, ale... A dneska to dělají hodně mužů. Aha. To vidíte, jak no, mají prsty od heny, jo, nebo vidím. Jak se to jmenuje. Nebo na to jde vidět i na no, tom, no, na a mají takovou divnou barvu. On jí má malinko i tady na tváři potom. A když se spotí, tak mu teče hena takhle tady, jako... Jo. Ale tak teď je doba, kdy jako se i ty chlapy takhle jaksi pěstujou.
No, tak tohle je taková vaše zase protireakce, že vy si trváte na své přirozenosti? Ježíš, no prostě já, mě to nebaví si to barvit. Dobře, chcete další citron? Ano, ne. Ano, jo. Nebo pomeranč tady. Tak jo. Ale, no a tak co, tak ale to přece pro herectví žádný problém není. Takhle, vy jste asi delší dobu neměla ovoce, ne? Tak, že tak držíte. Tak když, proč to tam dáváte pořád tu lžičku? No ne, já jsem čekala, až dáváte skleničkou najevo, že už vám to stačí, ne, já jsem čekala, až přestanete, abyste si nepolil ten gauč. Ne, ale tak samozřejmě pro mě je ctí, že vám tak chutná u nás. No, ale, takže prosím vás, abychom se k tomu vrátili, na Němcům to nevadí. Ne, oni mi to nabarví. Oni vám to nabarví? Ale oni mi to nabarví takovou fajn barvou, která jde dolů. No, protože tak... tam, ježiš, opravdu vás to zajímá, no. Tak já, podívejte se, když máte ty šedivý vlasy, tak máte... Vyprávějte mi, já se nám představit. Prostě já mám hodně suchý vlasy, pane Kraus, a když já bych si tam dala tu, byť by to byl přeliv, tak mně se to prostě nevymije, jak oni říkají, po dvou vymytích, tak prostě nechci tenhle druh barvy, ale oni, tam se odličujete i jinýma, tam se odličujete takovou kosmetikou, kterou my tady máme úplně jak, tak mají prostě lepší barvy, no. Tak mě to nevadí, protože já to opravdu potom hned umiju. No prostě jste přišla za lepším a... Jo? Zdá se, že v Německu vám to vyhovuje, tady máme blbý líčidla. Jo. Tak. No, vy máte plán teda, že tam zůstanete, teď hrajete i tady, i tam, Hraju. Tak to teď jezdíte, že jo? Já jsem vlastně tady teď, protože tam neskouším, tak já tam jezdím jenom hrát, ale teď, jak tam mám to jedno představení, tak protože tam není zvykem, že prostě to představení se hraje jak u nás 3 roky a chodí na to lidi pořád, jako, ale jako, určitě jak, jsou tam i výjimky, ale tam se to třeba hraje častokrát a pak to má rychlej konec. Konec, ano. Ale teď tam byly nové produkce, jako nové premiéry a teď se to tam zase zmírnilo, takže už tam nejezdím 5krát do měsíce, ale třeba jenom 3krát. A jste tam asi za 3 hodiny zpátky, no, ale to... No to je jako do Bratislavy, to jo, ani ale ne. Tady má spoustu lidí v hlavě, že to je v Německu, tak to je daleko, ale no, to, že to je... To je takový mentální pocit, no. Ale teď do toho vlastně zase se obnovil ten Švejk, takže teď se ještě namíchal do toho Berlín, takže teď vlastně... Ale čili vy si to užijete opravdu, když máte chvíli, že jo. Navaříte, napijete... Jo, já si navařím. A potom, co se napijete, má to na vás nějaký dopad? Ten určitě, čaj? To je nádhera, protože já jako nepiju alkohol, mě to nějak strašně vadí, jak se to začíná posouvat to vědomí, tak mě to úplně nějak dělá jako problém, tady ty věci. Ale tohle vás strašně nakopne a máte úplně čistou hlavu a strašně dobře se mi přemýšlí. A... Prosím vás, a když vy jste třeba přišla někdy tady do divadla, tak tam jste byla velmi mladá studentka v Ostravě, no. A třeba v Praze. Tak jak to proběhlo? Tak hrál jste na Vinohradech, nebo hrajete ještě na Vinohradech? Já tam dohrávám, hraju tam Amadé. No a tak, jako když s váma jednali o tom angažmá, tak jak to proběhlo? To jste neměla někdy problém, protože vy máte řadu těch vašich specifických takových požadavků. Ne, no tak já jsem měla štěstí, že jsem začala být rovnou v takovém divném divadle a tam se to nějak jako, a tam byl každý vlastně svým způsobem tak jako... Takový sociopat, ale právě proto si myslím, že to divadlo drželo hodně dlouho pohromadě. A který ale to bylo? To bylo to divadlo komedie. No to já pamatuju, ale to bylo strašně osobitý divadlo jo. Často velice pěkný. A někdy to bylo takový malinko příliš avantgardní. No jasně, tak tam se, jako kdo nic nedělá, nic neskazí, že jo? Tak tam byly nějaký pokusy, které vyšly líp. No to je tak vždycky, ano. No. No a pak my se vídáme na těch surrealistech, tak to mě těší, to vy máte ráda, ne? No to mě ne? Taky těší, no, to já to zbožňuju. Ne? Já taky. A jak jste se k tomu dostala? No jednou za někoho. Myslím, že Eva Leinweberová nebo někdo tenkrát nemohl a já jsem s vámi začala takhle hrát. No, že jste tam zaskočila. Ale už se, je to taková jako drzost, už se považuji, že k vám patřím. To vy tam patříte, no. To vy tam patříte a myslím si, že jste jedna z nejvýraznějších surrealistických tváří tam. No, mě to těší, to je úplně... A vy máte, prosím vás, nějaký ideál svůj takový herecký nebo ne? Ježiš. No... No ne, tak ženy často mývají takový, že mají jednu roli. Ne, asi ne, ale určitě je spousta lidí, co mě zajímá.
Jako spíš lidi, s kterýma byste chtěla dělat? Ne, jako her určitě. No. Já, to je totiž, to bych vůbec tady v tom pořadu neotvírala. Dobře, tohle téma. Dobře, tak to zavřem. Dobře. A druhá věc je, jak to vidíte, prosím vás, existenčně, máte nějaký svoje minima nebo vidím? Takový ty... No ne, tak protože jak jste zmiňovala, oni všichni hrajou v těch nekonečných seriálech a vy ne. Mám to svoje minima. Jo. Mm. Tak co to si dává? To je dobrý, že jste rovnou zmínil to minimum, to je, myslím, jo, to je jako... Jo. To je něco, co znáte jako? Jo, to já znám. Říkám, že jste se trefil, že jste nezačal maximem, že jo. No ne, ale tak když nechcete hrát takových věcí, tak se musíte držet nějak. Čili jo, umíte tak si... mě teď zachraňuje nějak to Německo. No ale umíte vyžít skromně jako? Jo. Akorát ty čaje jsou strašně drahý. No, drahý čaje jsou některý velmi levný, ale to vám nechutná. To nemůžete pít, ježi, to takový se ty zvyšuje. Piggy a tohle to vy ne, to ne, to není čaj, nebo to je nějaký odpad. To bude zase jar nějaký, no, jo. No. Čili vy si jako koupíte čaj dobrý, jo? No, výborný. No jo, čili vy to pošustíte. To jsou taky takový, podle mě jsou to kde je 80 stupňů a potom, počkám, má to 70, no. Tam jsme se k tomu... Takhle. Tam vám můžu říct takový tajemství. Ona bude klesat pořád, ta teplota. Jo. Záleží jenom na to. Ale jde o to, aby se ten čaj louhoval, víte o to? No, to vím. A to jo. Taky závisí. Strašně, abyste to nepřetáhli. No, takže jak dlouho to máte v 80? No to záleží. Já to vždycky slívám hned. Ono je jako mě víc chutná ten druhý nálev, protože ten první nálev, ty lístky se teprve otvírají. Až ten druhý je to víc jako otevřený. To první je to vaše probouzení. Vlastně, no. A to druhý je teprve jako pití. Mm. No, ale jako máte tam nějaký parametr, podle kterého posuzujete, kdy už to teda přestanete louhovat? No, podle chuti a podle barvy a tak. Jo, či na to mrknete a řeknete si, to stačí. Takže laicky to děláte. No jasně, to vám říkám celou dobu. No, já taky teda. No, tak to jsme si nerozuměli. No ne, ale vy jste se tvářila jako tady čajový mistr. Ne, to ne. Dřív patřila k patologii taky ta pitva, že jo, to byla taková, nebo to se říkalo, vezou ho na patologii, tak to bylo už jako... Tak, přesně tak, ona ta pitva k tomu oboru patří, ale v současné době to představuje tak 5-10% objemu naší práce. A řekněte mi, prosím vás, já samozřejmě si to vůbec nevím představit, když studujete medicínu, tak tam v řadě oborů medicíny se účastní studenti pitvy, že jo? No, ve třech. Je to v anatomii, pak na patologii a pak na soudním lékařství. Na soudním lékařství. No a když takhle poprvé jste šel? Když jsem poprvé šel, tak... Na tu pitvu, myslím. Přesně si to pamatuju. To jste se byl jako podívat jenom, ne? Ne, to je... Vy jste hned pitva? To praktikum, které se na té patologii vede, tam přijde k tomu zemřelému. Musíte mít teoreticky nastudované, jak se pitva provádí. Aha. A participujete, čili podílíte se na té pitvě s tím příslušným lékařem. No, kdybych se zjistilo, že nejsem schopen participovat? Tak jste si vybral špatný obor. No dobře, ale třeba kdybych se skácel vedle? Tak bychom se vás postarali. Probudit bychom vás opáhali. No takhle, já jsem si právě říkal, nebadí, pak se podíváme i na tohohle. Ne, ale tak ono dneska je to míň, než to bývalo dřív, že jo? Je to míň, než to bývalo, souvisí to s vývojem toho oboru. Uh-huh. Protože ještě před druhou světovou válkou musíme si představit stav, kdy pacienti přicházeli s nemocemi, měli nějaké klinické příznaky a lékaři je posoudili. A víc už neměli v ruce skoro nic. Zobrazovací metody byly v plenkách. No jo, vlastně. A léčba taky nebyla žádná, nebyly antibiotika, chemoterapie nebyla, radioterapie začínala, že to probíhalo tak, že pacient měl závažné onemocnění, třeba nádorové nebo zánětlivé, no tak chřadnul a pak zemřel a následně byl odpitván. Pitvali se prakticky všichni nemocní, kteří... Aby se vlastně zjistilo. Aby se zjistilo, co mu bylo. Po druhé světové válce akceleruje rozvoj medicíny, hlavně v posledních 30 letech to vidíme, čili... My umíme diagnostikovat dneska nádory, které mají půl kubického centimetru. Máme perfektní metody pro zobrazení patologických stavů, ať už jsou to endoskopické metody, nebo jsou to zobrazovací metody. A ten tumor umíme
zdiagnostikovat ve stádiu, kdy je velmi dobře léčitelný. My ho umíme zdiagnostikovat ve stádiu třeba ještě prekancerozy, to znamená stavu, který těsně předchází vzniku nádorového onemocnění. Aha. A umíme ho léčit. A protože ta diagnóza je nyní včasná, tak potřebujeme znát, o jaký patologický proces se jedná. Čili odebírají se biopsie proto, aby jsme mohli toho pacienta včas a úspěšně léčit. Dobře, a kolik vy toho uděláte za den třeba takových analýz? Jako... Tak samozřejmě záleží na tom, jestli vyšetřujete drobnou mikroexcizi ze žaludku, nebo vyšetřujete jednoduchou biopsii z appendixu, nebo vyšetřujete resekát pankreatu. Co se v tom malinko ztratil, ale... Ne, ale je to vlastně u mikroskopu, u těch je to přístrojů je to práce u mikroskopu z 90%. A ty mikroskopy máte taky dneska, ale moderní, ne? V optické mikroskopy se toho moc nezměnilo, ne. Ale změnilo se v metodikách, kterými ty tkáně barvíme. A pětně. No ale tak vy říkáte, že dneska moc těch pitev už není. Moc jich není, protože když ti pacienti jsou dobře vyšetřeni, tak není potřeba ty pitvy tak často provádět, takže ty pitvy lineárně trvá, ale ten pokles je. A pak jsou takové poklesy náhlé, které jsou způsobeny změnami legislativy, takové skokové poklesy. Čili my se nyní nacházíme v situaci, kdy díky novému občanskému zákoníku můžeme provést pitvu v jednoznačně vyjmenovaných případech, to je pitva ze zákona povinná, a ve všech ostatních případech ten zemřelý pacient by s tím musel za života souhlasit. Což no, samozřejmě na to málo kdo myslí. No ne, no tak oni vám dají ten formulář v nemocnici, tam no. Jdete s kotníkem a podepíšete, že případně zemřete, všecko, že jste si vědomi všech rizik a že s tím souhlasíte. A podepíšete tenhle ten, jak se tomu říká, vědomý souhlas nebo poučený souhlas? Informovaný souhlas. Informovaný souhlas. Ale oni, ty nemocnice, se tomu brání. Jo. Protože když jdete nebo na nějaký banální výkon, třeba zkusné hmyz, čili máte klíště v místě, kde si nedosáhnete a měli byste podepisovat, že se necháte odpitovat, to jako důvěru v to zdravotnické zařízení... Měl bych podepsat, že se nechám odpitovat kvůli klíštěti? To, to bych nepodepsal. Proto se to tam nedává. Vy máte, pane Kraus, klíště, tak Jarunko, to je pitva tady. Jako aby vyndal klíště, jak mě vezme celýho, no to má. No tak to bych samozřejmě nesouhlasil důrazně. Je podle znalosti zavodit. No a teďko další věc je ty výsledky, že jo, znáte to, jdete k doktorovi, on vám dá diagnózu, řekne, co vám je. Vy se tím řídíte, stav se zhorší. Jdete k druhým a ten řekne, kdo vám to říkal, prosím vás. A řekne vám úplně jinou diagnózu. Tak v patologii tohle nehrozí asi, že jo? Tak v patologii tohle, jako celkem jasný. Tak samozřejmě jsou obtížné diagnózy, které vyžadují, aby to viděli minimálně dva patologové. Aha. Protože ten důsledek stanovení závažné diagnózy pro pacienta může být tak značný, že by ta chyba toho pacienta poškodila. Mhm. Takže u některých diagnóz se to vyžaduje. No, ale jak to, znáte to, že vám řekne jeden doktor tuhle diagnozu, druhý tuhle, protože samozřejmě je to věc nějakého jeho názoru a úvahy. No a tak kam bych měl jít, tak abych to měl takový jako nejistější? Tak asi zase k nějakému dalšímu doktorovi. Až přijdu k vám teda postupně. Jednou rozhodně. Jednou rozhodně. Prosím vás. No a vaše paní je taky lékařka, že jo? Taky. To bývá často ty lékařské manželství. Myslíte si, že to je dobrý? Já si myslím, že je to dobrý, protože my si můžeme o těch pacientech vyprávět doma. Jo, že máte jako o čem klábosit, no, takhle, jo. Nemusíme zbytečně si v pracovní době telefonovat a zdržovat se. Že až se večer sejdete, tak máte plno zajímavých zážitků. Aha. No tak to my také doma nemáme, jako. My si říkáme, kdo byl u doktora většinou, ale... No a máte děti, pane doktore? Mám. A děti, co říkají děti tomu?
Třeba když jim říkáte něco z práce? Já jim z práce neříkám. No. A chystáte se, že jim to jednou řeknete? No, tak oni už to ví, jo? Čím se živím, tak jim to problém nedělá. Ne, jestli se toho nebojí třeba. Nezlob, nebo ti tatínek tady rozřízne ruku. Ne, nebojí. Nebojí? Ne, já nevím, já bych se třeba trošku bál. Myslím, nemají důvod. No zatím ne, že jo. Tak jak jsou starý? 15 a 12. No tak ten v 15 tam už... Tam už je šance. To je chlapec? Jo. No tak tam... Ale... ještě mě hrozně tam... Vy musíte být často sám, ne? A proč bych byl často sám? Myslíte, no třeba při těch vyšetřeních nebo při těch pitvách a při těch mikroskopických těch, nebo vy tam koukáte chvilku Jarda, chvilku ty, se bojí? Ne, tak samozřejmě člověk s někým sedí v pracovně. No ten kouká na něco jiného. Kouká na něco jiného, no. Ale no, tak to rozhodování je na nás a je to, že ta patologie je z těch diagnostických obrů, hierarchii těch diagnostických obrů postavená nejvíš, takže ty velké většině případů, ty diagnózy jsou konečné. Tak to samozřejmě klade nároky na tu psychiku. Musíte se vyjádřit k onemocnění toho pacienta s vědomím toho, co to pro toho pacienta znamená. Tak je to samozřejmě náročný, ale na to nejsme sami, nás je tam víc. Můžeme se o těch diagnózách poradit. Ale víte, co já bych měl? Já kdybych pořád koukal na ty nemoci, tak já bych se bál, že to taky dostanu. No to já se taky bojím. Bojíte se, že jo? No nebo člověk, aby to normálně nenapadlo, a pak si říká, jeď, já bych mohl chytit i tohleto, že jo? No přesně tak. No a to mě deprimovalo. A tak s kým se naučíte žít? No tak se dějím, že pak jste doma veselý. No tak... Já bych říkal doma jenom, kdybys viděla, co já viděl dneska. Ještě mi nalej, protože to bylo... A prosím vás, vyřídíte kolik lidí? Asi 70. Patologů? Patologů a to je hlavně laborantek, čili středního zdravotního personálu. Aha. A všechno to jede na plný pecky, protože laboratoř je dneska alfa omega, že? Všechno to jede na plný pecky, protože incidence, čili výskyt nádorů v populaci se zvyšuje, takže i bez těch pitev máme pořád co dělat. Se hned taky přitížilo teď, jak to popisuje. Tak co mám dělat? Nic, jenom tak ukažte, že mu dáte nějaký čuchnout a on se o to postará. Tam vidíte ho. To jsme vám přichystali, abyste měla radost. Já mám. Já teďka, ano, tady pískám, běhám jako šílený na ty holuby, protože čas běží, že jo? No. No, tak potom si řeknu tak, je dost, Pepíku. Ať teda vám nějakou medaili, tak zase ty holuby svoláme. Dáme zase také čuchnutý klícky, oni jak poslušně všichni. Ale čím on vyhraje ten holub vůbec? Tady to je s ničím, to já mu všechno vysvětlím. Tady to je... Tak teď jsme nakrmili holuby, ale to bylo všechno. Furt máme 500 metrů nad sebou, ale si tohle... Teď no nic, ona nevyhraje, no. Budete si s nima hrát, abych... Ne, ona je na to vysazená. Ne. Tak jsme se proto chtěli s těma holubama. Dejte pokoj. Ona to má ráda hrozně, jo? Ivanka. No. Já jsem, tak ono, v Německu máme 9 klubů. Ne, jo? Jo. A kolik úplně, holubů tam máte? Ten je úplně tak zmatený, že už ani kudy dovnitř, no. Jo, takže teďka dejme tomu holuby. Počkejte, říkáte, že máte v Německu 9 holubů? 9 klubů. 9 klubů. Jo, takhle partnerských jako. Konkurenčních, ano, partnerských, můžeme říct. My máme jeden jedinej. Jo. No, no dobře. Já vám to dopovím. Tak to je všecko, co jsme předvedli, no, jo. No, tak jestli chcete, můžeme je vypustit. A vykrmit nechcete, tak jako... No tak je vypusťte. A počkejte, takhle. Vrátíš se pak zpátky? Jsem zase, no. Jste si tím jistý? Jo. Když tak tady budete do rána. No tak, tak víte, do rána. Tak je puste. A jo. Budeme svolávat tím lidi potom? A můžete. Jo, tak je puste. Oni to daj. Tak je puste. Já pustíme, no. Já bych se jim to otevřel. Já jsem to otevřel, no. Jo. Oni jsou nějaký zblblý, oni nikam neletějí. Kdy lítali naposledy? V září. No, tak to je těžký, no. Oni se tam melo, no, se perou ožrádlo, kudáci, no. Výborně, děkuju. Máte jako dáreček. To jste hodné, děkuju. No, jako vždycky správní kapitáni, jo.
Taky jo. Vlaječku samozřejmě, že jo. Bezborový, výborně. Jo, to dobrý, dobrý. No, prosím vás, tady byste mě řekl, v čem těma, je probíhá... S těma závodama. S těma závodama, v čem probíhá, a co je tohle? To vypadá jak rybářský vercek nějaký. To uvidíte ještě. To uvidíme, jo. A podle toho, kolik máme času. Když no máme, no tak jsme promarnili hodně času s tímhletím, že no ne, jsme jenom nakrmili vlastně, no ale... Ne, ta, ano, ty akrobati, jo, třídí se to na... Takhle, pardon, nikam neletěj, všim jste si. No, tak jsou tam zavřený, jako tam. Můžeme pustit tamhle polský orlík, jestli chcete. Vy jste říkal, že pustíte tyhlety. No, já už jsem zase zavřel, protože jsem si, jestli jdeme sednout, tak... No, teď já myslím, že my je pustíme a sedneme si. No, tak já teda pustím, no, už myslíte, jako, tak já teda... Ježišmarja. Tak stačí říct, já takhle pustím a sedneme si. No, může dělat takhle, měli jo, pocit, no, ne, že nás tak... tady víc, jako... Jo, oni budou mávat na vás taky. No, tak. Já jsem tady. Vy myslíte, že to uklidňuje, jako? No, tak ty víte, že jako... Pojďem. Vy myslíte, že vás pozná? Pojď sem, pojď ke mně, pojď. No tak je to, já když vezmu tu misku, tak poletěj ke mně taky. Jo, teď já jsem to nabízel, ale. Já vím, ale že vyděláte psem tady, jako aby byl klidnej. Jako. Ano, ne, tak otec se tady lidí, ne, to neví. Ne. Si myslí, jako, že ano, ty holuby, jsem tady. A myslíte, že vás pozná jako holub? No samozřejmě, tohle to je třeba Franta, že jo. No, to poznáte vy jeho, ale jestli on má. No, no taky. To je Franta. Lítáme, lítáme. To je Franta Čiperka, ten má už úplný ocas. Kdo? Tam je ten. Víte, jo? Jo, jo, jo. To je ten jeden samec mezi čtyřma holubicema. No tak bodej by a... nebyl také zrychtovaný. Dodrbal jako pes. A to jsi ho tam dal schválně nebo za trest? Jako? No, ten je nejstarší z nich, on byl z těch skupin. Já jsem celkem přísnej na ně a ono potom, když některý jako neposlouchá nebo nedělá to, co já chci, tak... Tak jde, ne? Jde na pitvu, no. Tam. Oh. Nechcete si to odvíct do Brna? No a teď mě řekněte, pane Voráčku, jak probíhá ten závod. Už na to jdu. Už na to jdu, já tam takhle nadspu. A hlede, ten závod probíhá následovně. Je několik plemen, akrobatických plemen holubů. Nejrozšířenější je anglický plemeno Birminghamský roller. Počkejte, myslím, jak probíhá ten závod. No a to právě, tak poletíme teďka s těma Birminghamama. S Birmingham, to zní jak když s letadlama trošku. Jo, no tak jsou taky malý holubci, jako tady ty, ale jsou taky černobílí, červený, různý taký strakatý. To je jedno, Birminghamský roller. To je holub, který lítá tak 200-300 metrů nad váma v kroužku pěkně, když ho máte naučenýho a dělá kotrmelce. Ale dělá kotrmelce. Dělá kotrmelce. Kotrmelce nazad. Takový řetězy třeba. Jako ve vzduchu? Ve vzduchu. 3-4 metry. No tak to je jako když holuby prší z obla. Počkejte, jako když holuby prší z obla. No, přesně tak někdy až ze sebou pleskne, jo. Když je takový přešlechtěný, tak on prostě taková kamice se točí, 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 až si řeknete do píku dost. No a ono ne, neslyší a báhat, jo. Se tam rozmázne, jo. Co pak s ním, že jo? No tak já tuším, co asi. Jo. Tady nebudeme probírat radši. No, čili Bázo a Jarunko. Ale... Další. Oni se to naučí sami, to rolování, nebo to je trénujete vy? Ne, teďka chcete slyšet pravdu, nebo napřed takovou tu, co já říkám po hospodách, když to vždycky přednáším. No tak pravda možná je dobrá, ne? To začneme tou hospodou teda. Já když jsem s tím začínal, tak ty holuby prostě byl problém dostat do republiky a když už to něco bylo, tak ten materiál byl takový všelijaký, takže ty holuby lítaly. Prostě udělal jeden, dva kotrmelce, ale viděl jsem na YouTube a na videu, že ta konkurence, že to je vyšlechtěn v Anglii, tak ty Angličani vypouští holuby, kterým opravdu ty holuby padají 10-15 metrů v těch šňůrách, jako jo, jo, takový. Prostě, no. Tak jsem říkal, jo, takový bych chtěl. No tak se to různě nakupovalo po burzách v Německu, pak jsem prvně vyrazil nějakou soutěž, kde jsem to viděl, spadla mi brada, že jsem vyhodil zbytečně peníze, protože to, co jsem měl doma, byl vyloženě brak. No až jsem se teda dostal k holubům, prostě nějakým kvalitním, přivezl jsem si to ze Srbska, v době, kdy teda Schengen ještě úplně nebyl, takže se to vozil, jako když jsme vozili z východu Německa boty, že jo, a takový. Tak jsem si přivez pár těch holubků a na to jsem si ten chov založil, takže ten holub prostě okolem vás bude lítat, kotrmelcovat, šup. Máte v každém rohu toho placu cirka 150 na 150 metrů do rozhodčího. Vy jste mohli být klidně dneska rozhodčí, ale protože... No to asi ty cirky okolo jsou rozhodčí, ne? No ty jsou rozhodčí, no ale on musí být vyškolený ten rozhodčí. To znamená, že musíte mít odřízeno minimálně 10 závodů v té dané třídě. To znamená 10 odposuzovaných závodů u toho birminghamského rollera. No ale počkejte, no, no, no. Mě zajímá, jak se naučí...
Jo, počkejte vlastně, jo, já jsem se teďka, máte pravdu, jo. Ale no a... Dlouho neviděli tyhle dva, ne? To je pár, no. To je pár, no to jsme viděli teď. Jo, no ne. Že viděli, se asi dlouho neviděli. Ale to jste říkal z začátku, že s těma párama to není úplně jistý. Jako, ale tady to má... Je to pár, no, ale... Vy jim tleskáte takhle? Je to pěkný, ne? Jo, takhle, no. Já myslím, že je pozbuzujete. No, ne, zase tu ligy nefajn. Já jsem na ně chtěl udělat takhle. No. Jako. To je bylo fajn. Ne, ale že, jestli je to učíte, to rolování, nebo oni to jo, sami? Teď se k tomu vrátím právě, no, asi už po třetí. V té hospodě taky, tak Pepíku, jak pak vlastně ty holuby se to učí, ne? No, no. Tak já říkám, jako dobrý, nechám přivést Tatru písku do dvora. Hromadu. A ty holubátka, který se vylíhnou, už jsou trošku zapeřený, tak s nimi vždycky skáču se ty parakotouly z té střechy, až se to naučí, jo. No, říkáte v hospodě. Říkám v hospodě, no. Teď pravdu. No, ale někdo tomu věří, věříte tomu? Já ne. No, ne, no, protože jste to viděl určitě někde už. To ne, ale já nechodím tak často do hospody, jak si myslíte. No, ale jak je to teda učíte? Ne, ne, je to vrozený, je to znamená, vrozený. Když se ty holuby šlechtily, tak ty anomálie se dávaly dohromady, až z toho vyšlechtily taky nepřeberné množství holubů, asi 2000 plemen existuje na světě. No tak ale pojďte něco ukázat s těma holubama, aby tady lítali a něco nám přivedli, no, ne, tady... ať letí a vrátí se třeba. No ne, to oni se vrátí tu ty moušlící na tu klícku, to jsou ty dropeři, ale tady v divadle není možný, pane Kraus, pouštět ty závodníky, který... No závodníky, no, ale dropery, jo, ne? No dropery můžeme, tak jako... máme plnou kres droperů. Máme pět. No pět roperů, a není venku žádnej. No ne, tak jako už jsem se zavřel, chodili ke mně, letěli se k vám. Já bym měl, tak to bylo jako lítáníčko, já myslel, že trošku se tady proletěj. No, tak třeba tamhle ty mají už po akci, že bychom se trošku... A tamhle to jsou ty polský orlíci? Přesně tak, no. To a lítá... co ty jsou na co dobrý? To, no taky dropeři, ale ty mají ještě dost, jo. Ale ty lítají zvláštním stylem, ty nekrůží jako klasické holuby, věže, ne. To vystoupá, otočí se proti větru a prostě roztažený odsaz od křídla ke křídlu a stoupá nahoru, kolmo, a pak zase krásně klesá dolů, to znamená, když je pouštím jako dropery, tak on mi vyletí třeba do 100 metrů, já si pěkně písknu, stojím na ty louce, taky mám přezdívku Ježíš od Turků. No, když tam stojím na ty louce a tak rádě pískám a no, je bodej, Ježíš, tak... no jo. No, no a oni se vám vrátí. Oni se mi krásně, jo, pomalinku přistoupí. A za jakého se vám vrátí? 10 minut, 4 hodiny. No a tyhle, ty se vrátí hned, nebo? Ty se vrátí hned, no. A používáte nějaký na svatbách, to jsou tyhle? To jsou tyhle, ty, ano. Ty? Jakože kolem nevěsty lítá a no, družičky. No ne, tak ono, když si to ten ženík s nevěstou vypustí, tak si přejou nějaký to přáníčko, že ano. A když pouští takový ty agentury, ty poštovní holuby, tak jich tam mají, podle toho, jak ten svatebčan a ženích asi je bohatý, tak vypustí třeba 100 těch holubů. Jenomže ten fotograf, když bude lempl, tak to udělají pšš, a holuby jsou pryč. No. No já právě ne, tak ten ženich s tou nevěstou, že s ním mudlej, že jo, tak si je vyhodí. Ten fotograf třeba mám, nemám. Ale když je nemá, tak, ne, tak já stojím právě kousek dál. Uděláme, oni přistanou. Ne, tak, nám, tak víte co, my tady si jenom uděláme jako svatebčany a vy nám udělejte ty... Jo, pořádku, tak jdeme na to. Vy nám udělejte ty holuby jako... A pan doktor nás může jako fotit, no. Jo, tak... Není problém. Vy si vezmete třeba Frantu. Ivanko, pojďte si pro holuby. Nebojte se toho. No, je mi to takový nepříjemný. Jo, takže ale... já to uházím za vás, nebo... No, házejte to. Jo, takže... Vy to chcete házet? Takže nic, ne, nic, já jsem... Ještě no. K tomu, no. Ještě tohle. Ještě tohle a budeme hotovi už, no. Dobrý. Já jsem vám jako Pražákovi taky přines ukázat. Jo, to jenom ukázat. To jsou obrázky, vy si myslíte, že jsem ještě neviděl obrázek? No ne. To jsou pražský rydiči, to byl takový kdysi klenot. Chlouba, jsou to rydiči, chlouba Prahy, tady... Aha. Já teda, že jo, my jsme v Praze, co to je, zrození, tady píšou. No. Přečte, taky to přečtete. To přečtu bohatě, když vy, tak já dvakrát, no. No já mám právě problém, no. Já ne, my jo, jsme takže, v Praze, no. No, tak na zrození. To, ale to už mám všude peří. No, a to bylo pěkný, když to má těch střechách tady, ne? Já vím, ale víte, jak vy je to dlouho, co to jo, já to ukazuju do kamer, jo, tak, aby nevěděl, to lidi viděli. No tak, no. Tady se musí myslet, to není jako s holubama. Přesně, no, tak je to. Že hodíte nahoru, oni zase přiletějí. Mě to nenapadlo právě. A tady to, co mám, to rybářské náčení, to jsou píštěly. Já nevím, jestli to nosí ty holuby na ocase. Jo, že on letí a on hraje. On letí a hraje, no. To je právě ono, tohle je třeba na poštovní holuby, tohle takovouhle velká, potěžkejte si to. A máte... Ježišimrně. Máte nějakýho poštovního holuba? Nemám, já jsem kdysi mýval poštovní holuby a přinesem ho ukázat, ale vajíčko. To jste hodné. Že ono. Tak právě, to je... Holubí. Takhle má holubí vejce, no, vypadat. Jo,
On to je vidět, co jste si tak o mě myslel, když jste se sem připravoval. Ne, to je... Jsi měli hoty, ne? Aha. To je jako jenom. Jako to, jenom. Teď je éra, že ty holuby... A co tohleto? To vám někde nakradli, nebo co to je tohleto? Ne, tohleto, to je pro rozhodčí právě a s tím oni počítají ty kotrmelce vzduchu. Jo, takhle on se na něj kouká ono, a mačká kotrmelce. Letí tam nahoře, vidí to? No. Má prostě jeden, druhý, třetí, no. 30 minut, to je to co? To je neregulární, jo. Jak to? Si tam budou mačka, jak budou chtít, jak to zkontrolujete? No ne, to jsou právě na mezinárodních závodech musí být dva rozhodčí. Já vím, jeden mu kouká, jak on mačka, jo. Jako ten lítá, ten mačka, tak zase vidí, no jak ten lítá. Všude máme fair play, no na to nemusíte koukat, ne? Ty jsi viděl tu reklamu na ten parfém, jak ta žena se zpět do výtahu a ten výtahář prostě navoněný nějakým Old Spice nebo čím, vždycky k němu čuchla on. Měl jste to? Ne. No tohle právě to počítadlo, no, to dělají soudruzi v Číně. No ale vy tímhle teď počítáte... Teď to budeme prodávat tady za chvíli. Vy počítáte ty kotrmelce toho hluba tímhle? Ti to hluba, no. Tak, že ten rozhodčí stojí, dívá se a při každém kotrmelci to zmačkne. Přesně tak. A vedle něj stojí druhý a mačká taky, jo. Ale pokud dál. Aby se ne... No, teďka no, máme 30 minut. A pak se udělá průměr s dvou teda. Přesně tak. A největší počet bodů za 30 minut toho soutěžícího tak je vítěz. No dobře, tak já se tam postavím a... Jo, když se domluvíme, není problém, no, ale jako... Když tam se mu nepojedete, že jo? Nemáte odposuzováno 10 letů. A nemáte zkoušky s tou udělaný. Jo, možná, že bychom udělali výjemku, to je jasný. U koho se dělají ty zkoušky? No, taky u mě, že já... U vás, no. Já už mám jako nějaký licence, tak už můžu dělat rozhodčí, jo, no, ale ne sobě. Řeknete, vedu vám no. Tady kolegu starého holubáře, jo, tak není který problém, se vrátil ale... po letech zase do Česka, když posuzoval venku, má za sebou stovky zápasů, teda závodů. Jo, tak asi by to šlo, že jo. A vy jste vyhrál něco? Jo, já mám nějaký titul už, když jsem teda začínal s těma holubama, jsou rolničky třeba, to asi znáte, že jo. No to znám, no. Taky mají, dávám to na nožičky a nějaký lítají, ale manželku to budilo vždycky po noční, když přišla chudák z práce a... Já mu furt tu packou klepel, byl nervózní, tak... Oho. No to je hrozný. Je, no, já to uznávám. Tak jsem to musel nechat. No. A co jste vyhrál? Když jsem začínal, tak jsem si říkal, jo, kdyby aspoň jeden závod, takhle venku v Německu třeba, no. Zúčastnit se toho, zažít no. Tu atmosféru. No, tak proto jsem vstoupil do klubu Srbsku a lítal jsem 2 roky za Srby, než jsme... Jste lítal za Srby? Já jsem, no. Jsem jezdil 1200 km na schůzi tam a pak zase 1200 zpátky. No, pěkný víkend takový sprint přes Rumuny a jo, dobrý to bylo. Ale pak, a jste jel autem jako tam na schůzi? I se svým zpátky, no, tam nikdy mě ho neukradli, nic se nestálo. Jo. A pak jsme ještě s jedním kamarádem na Slovensku, protože jsme jezdili dva, on ze Slováka a Čech, tak jsme si založili, ne sami dva, sedali jsme partu nadšenců a udělali jsme si klub československý, to, co je na tom znaku a je ano, na té čepici. Takže je nás dohromady 20, aha. 5 Čechů a zbytek je Slováků. Takže za republiku jsem jezdil do loňského roku sám, jako ven s počeskou vajkou. Vy jste tady jediný reprezentant holubých závodů, no, takový, no, nebo akrobatických závodů. Jo, dá se tak říct, no, teď už tady jezdíme dva, ještě s kamarádem tamhle od Přerova, ale... No ale tak na druhou stranu, já když si koupím ty birminghamský holuby, jak jste říkal. No. Nějaký kvalitní, taký top, ano. Hodně degenerovaný, aby dělali hodně jo, těch. No, tak budu vyhrávat taky, ne? Můžete být hodně dobrý, no, ale musíte si napřed naučit, aby se vám vraceli do té klece. Takže vy pustíte z té klece, tam jak jsou ty dva zamilovaný. No. Máte na to 30 minut někde na louce v nějakým státě. Rozhodčí budou v každém rohu, ne který vás budou znát. Vy si ty dva, nebo to asi ne dva, musíte pustit 3 Birminghamy, pustíte. Ty budou lítat v dobrým 30 minut kolem vás. A když se bude blížit těch ta 30. minuta, tak vy tomu rozhodčímu řeknete, je čas, já budu dropovat. Presně. Vytáhnete dropera. Píštělku, no. Pískáte tam jako šahel, abyste všechny ty holuby dostal dolů a ty sednou na tu klec a závod končí, až ty holuby se skočí zpátky do té klece. No a byste říkal, že on 30 minut bude lítat a co no, když nebude, co když se mi vrátí dřív? No tak je to špatně, protože holub, který nelítá, neboduje. To znamená... No a jak mu dám najevo, nevracej se, vole, teďko. No, musíte je trénovat, že jo, každý den nebo aspoň obden, aby získali fyzičku a oni si i zafixují celkem ten čas, jo. Kdy se mají vracet, no to je všechno. Jako v hlavě toho hluba, jo. Ono to vypadá, že hlub je blbý pták. A sám jste viděl, jako, že není problém, když mu dáte trošku vůle a čuchnout jo, to umělýho ptáka, že šli i k vám a to jste vlastně začátečník hlubář. Nebo se pletu?
No začátečník jako... No ne, tak... Ne, tak jako asi už máte... Ale ono tohle není tak hrozně těžký. No ne, máte něco za sebou, to bylo vidět jako jo. A konec ty lidi to viděli sami, že nebyli jsme domluveni na ničem, že ty holuby k vám šli, takže asi to máte jako v sobě. Jako ke kolegovi, no. Máte to v sobě, to je Martina. Oni viděli dravce, jak zihnou, ale no. Ne, a... Ej, jo, vzal drápama, z nic nezbyde, že jo. No, jo, teď je to tělíčko jako nic, že jo, byste ho rozšlápat, co by z nic bylo. Zase jenom do skumavky a jsou tam hledat nějaký breberky v tom. Že ty... Ne, ale tak teď už to chápu, tohle jsou teda... Dropeři. No, a my jsme zamluvili ty úspěchy, ne? No vy jste říkal... Nebo... My jsme nezamluvili, já jsem se vás já se vás něco zeptám, vy mluvíte o něčem jiným, pak říkáte, že jste se vrátil k tomu, na co jsem se ptal. Ne, no, tak, protože na fond jsem slyšel takový, že vás nezmím pustit ke slovu, tak jako se snažím... Jo, to dělat. To dělat, no. Kdo vám to říkal? To nemůžu říct. Já to pak vyřídím, no a... Řekněte ty úspěchy. Takže ano, když jsem začínal, tak ten první závod Budiš, tak jsem byl v roce 2010 za Srby na závode v Německu. Tam jsem skončil druhý ve třídě tureckých tleskačů takhle. To je jedno, to je jako hlub, který vítá, taky kotrmelce je ještě tleskačů. Tureckých tureckých tleskačů. Turecký, no. A to bylo, to byste nevěřil, jakou jsem měl radost toho, že jsem porazil ty Turky. A nevím, že jo. Takže myslíte, že jsou tady Turci? Já nevím, co mám tam vidět. Tam je černo všude. Ne, ale sem chodí strašně málo Turci. Ne, no. Máme hrozně málo tureckých diváků, to je naše slabina. Protože oni mi ty holuby strašně hanili, jo. Tam přišli ty a... Turci. Ty Turci, ty moje, ty český takli, jo. Který já jsem koupil na burze ve Štrouminku, jo. A jak je haněli, říkali, že to a jsou velký a dlouhý ocas, mají ty holuby a prostě takový, no. Ale hele, to je bing, já byl druhý. Bez podfuku, pěkně německý rozhodčí. Pak jsme jeli teda s rodinou na výlet do Srbska. Jo, to jsem si říkal, vyrazíme tam, je to kousek, že jo, tak jsme si tam pronali hotel, aby jsme to měli jako malou dovolenou. Na hranicích jsme měli problémy už velký, protože jsem věděli, takový... že tam jedete na závody. No to právě nevěděli, kdyby to bylo ohlášen, tak jsme prodali hranice bez problémů. Jo, protože tam to ještě takový, tam to nedomluvit, jako. Že pašujete ptáky, ne? Ne, já jsem troubelín, já jsem se vsadil s majitelem firmy, kde pracuju, že se vyfotím s jeho vlajkou u toho totemu, tam je Srbie, takový velký balvan na hranicích. Aha. No, když tam lezu z těch kopřivách nahoru, aby mi dcera vyfotila, tak tam nevím, kde se vzali, tam byli maskáčky se samopalama. Ale místní holuby, jako. Člověk na to nebyl zvyklý, no, tak mě tam vyparkošili, no a když jsem přijel k hranici za kilometr, tak to na mě čekalo. Takový monstrum dvoumetrový, s kterým jako nebylo moc řeči. No, moc řeči. No, tak spíš se člověk tak nedomluví, když ho vidí, ne? Já jsem se omluvil, co se vyhle z auta, už to bylo málo platný, tak mě vyparkošili, zavolali svý veterináře a že ty papíry, které jsem měl já, tak prostě jim nerozuměl a to jsem to měl ve třech jazycích a já jsem se učil ruštinu, viděl si taky ještě, že jo, z těch časů. Moc mi to taky nedalo a ta mi právě nepomohla. Jo, tak ruština. Ta ruština vůbec ne. Ono, ta vůbec se zabírá ne, dneska. Tam, no. Ale možná, že chtělo to pozbudit nějak jináč, jo? Já to nemám zrovna povahu, tak jsem tam stál jako trubka dvě hodiny, než přijel jejich doktor. Chtěl jste mít dvou úspěších, víte o tom? Já jsem to ještě neřekl. Ne. Jo, no, tak teďka jste popisoval, že jste zavřený v Srbsku. A já jsem právě vlastně přijel do toho Srbska a vyhrál jsem tam titul mistra Evropy, první svůj. Prázdno. Prázdno bylo. Jeli a jsme co? Rom... Tak jste se měl smát, že mají krátký odsasy oni zase. Ale když jsme jeli zpátky, tak jsme jeli Rakušáci, Němci, Slováci, my na hranicích, to už to bylo domluvený, salut, bez problémů. A tam jsem málem přišel o všechno, jako. Tam to bylo taky nepříjemný. No, to byl jeden titul a pak se to tak nějak jako přibalilo. A kolik jich máte teda? Tři tituly mistra Evropy, no, od roku 2010. Jste trojnásobný mistr Evropy? Jsem, no, tady s těma moušlíkama. A tohle jsou mistři taky teda? Ano, tak je to součást týmu. Součást týmu, kde je zbytek? Já doma v Borovech, na tom Přeštic, tam jich je. Ale jako, já bych vás pozval klidně na závod, ale letos, jak se dělíme s bratrama Slovákama o všechno, i od ty termíny závodů, protože nás tak málo, tak letos to bude v Bratislavě a tam asi... No a ještě mě řekněte takhle, vy ho máte jak dlouho, toho holuba? Jako u mě, ten holub jak dlouho?